Tohle je poslední video tohoto roku a je to jenom o tom, že bych vám chtěla všem poděkovat za vaši přízeň, že jste se ke mně chodili fotit, že jste přišli i v té době, jaká teďka je. Mějte krásné svátky, krásný vstup do nového roku a věřím tomu, že příští rok už to bude fakt super. No pojďte, jak jste se fotili, tak holky mě trošku fušují do řemesla. Tak co, která budete fotografka? Já bych vám to moc nedoporučila. Tak, na tady to je.